Vzhledem k tomu, že jsme tady ještě nic jiného nehráli, je to tady rozhodně nejlepší. Tak to rožní úplně do hajzlu. Nebo zase, to je přesně já jsem to potřetí do sítě, ty vole. Ne tam, o který jsem mluvil. Asi jsem rybář, nebo něco takového. Peněz tě hodně ovlivňuje. Na ten co nikdo nemá, hele. Prostě forma. No tak jako by, když už se ho 2 roky každou hodinu ptá, jestli rybaří. Ale aspoň nemůžu. Vždycky duchem ve Němčině. A co dáme, tak co ryby. Je černá kočka. To znamená, že někam jde, když ti se běhne přes cestu. To není cesta, vole. A ono nic, ona se nebojí. Co dělá Martin? Jak jsem na základ. Oni tady hrajou na základ. Tak to prostě potřebuje poslat, ne? To nevyšlo. Ale ne, bál bych se, když vzal morz. Že ho chceš prostě dát, no. Děláme si fajn. No máme, my když to dám zmrt. Já fakt jsem se dát dvojím vyskočil. Tak nám odzáší. Já bych skočil, zjistil, že to nemá tu povědu. Nebíráme na máš dobrý, ale ne zas takhle. Tak jako trénuje tu chůdlí, jo. To není o chůzi. No je, že jo, my prostě máme. To jsou, vole, ty... Ne, to vůbec ne, jako. A tak to ne, to víš, platí. To rozpalte to. Dám bacha na Markétu. No, teď to říkám, to bylo vždycky. To bylo těsný. Ta kočka je pěkná. Já ji chci domů. Já mám doma hezčí kočku. Že jo, Áďo? Ale teď jsme dělali. Tak 30 metrů. Pak jsme do toho začal těsat. Kdo? Ale už tam sere. Jako fakt? Já ona si vyrábala džůlek a Ne, posadila ale se počkej, jako s tím tačkou. Pověrčíjej. Jo, na toho, jo. Hej, čumte, ona ta kočka si tam vyhrabala džůlek a už tam sere. No jo, tak já tam hrabala. Chcete hrát na hajzlu, prostě. Ona tady má zákon. Tak jí neplaš, ne? Teďka vytváří nás, to vypadá ta Pěkně to krkáš, pěkně. Chudák se ani nevysere, ty vole, nechte jí bejt. Koukej, teď to zahrabe. Vidíš, teď to zahrabe. Ten balon tam jednou poletí. Ale já pro něj nepůjdu. Chudák se ani v klidu nevysere, tyjo, kočka jedna. Hezky, Henčo. Hej, tak to byl třeba nejlepší. Jejku. Ta kočka je docela dobrá. Musíš to nazývat správnými názvy. Není na trochu, není na trochu. Bratera musíme knihy o prdům. Já nevím, zase komu jsem Tak od koho jinýho taky, jo. Nebo o to Robert, to je furt extrém. Ale ty budeš ráku. To vůbec. To je to hovna, to je bohužel skutečně nám takového. Bych vás ho zalepil, ty vole. Ale teď už to vypadalo docela. A to hrá na něj, ale. Ale ten Ace vůbec jí. To je jak Homer, jak se mu utrh ten panáč, jak to musel dělat nikdo. Hej, Roku. Je to dobrý, mám to otočený. Naopak, točte to. Teď to točím. Ale to natočíme. Chtěl jsem si dát jenom hlavy, ale musím pak dát papír a podepsání, vole, nebo vyčlenit hlavu. To je pravda. To dáme na pásmo, jak jsme dobrý ve volejbale. Já budu
Ten Dream Team, ty vole. Teď za to nemůžu já aspoň. Kante. Mám malej dosah. Nebo velký přesah. Ale málo trochu to jenom ukápne. Takový malý ukáknutí jenom. Takový. Ale to máš ty, ale pravidelně. Ne, teďka to nejde. Senior Kari to ničí. Nepravidelný dávky, ale pravidelný. Fakt. Čas té čtvrt litr, někdy 30. Trochu. Když je senior Kari v Albertu, tak to prostě nejde. To je pravda. Jako Když si stoupne k záchodu a teď si s tebou povídat nějaký. Duče na něj, toxilovej narvaný vejc. Blokovat ho. No holec to jsou tam. Holec nahrává na speciálu a holec to nahrává na prostě to odpál. Vem to! Jako voní. Takový dobrý zvuky. A vidíš, ty jsi říkal malá, takový To je takový pozbuzení týmu. Pojď hraj! Sorry. Hej! Prostě, ty lidi úplně posílá. Lidi vyhráli tak dobře, kdyby se nejedla. Strašně dobrý. Celý to Všichni hrajou asi super, dokud se mi to nezdíčí moc. Dělej, pojď trochu. No pojď trochu, jak to posel. Ne, já jsem šel pojď trochu a on teď Zahrabala dílek, zahrabala po hrachu jdeš, když nechci. Pojď se. Do rohu. To byl, no. To bylo základ. Počkej, tam prostě si tam nekráj. Jo. Strom. To je dost strom. No je to štrom. Potřebujeme nějaký ludia. Jo, dobrý. Kde jsou všetci moji ludia? Jo, počkej, jak taktická pauza. A my se taky šaláky. Hraj. To jsou jenom mé osobní pocity. Já to tady nehrajem. To přejde, vole. Ty hraješ volejbal. Ale ne s tímhle balónem. To jsou výmluvy. A je to tam. To bych chtěla taky. No co, je to trošku jsme lidi, ne? Tak jedné si došláte šlícký nebo koňský. Ty vole, furt lepší než psa nebo koně. To je takový malý. Jo, jedné si došláte koňský, furt je lepší, když došláte hovno koně. Jak? Já říkám, že když došláte kočíčí, tak je to fakt. Tady, vole, všude mám očí. Musíš ho obtočit. Mám pocit, že jsem asi inhaloval tak čtvrt kila. To je zdravý, vole. Tak jakoby jednou za den to prej neškodí. Každý ráno vstaneš a budeš psek. Jo. Počkej, to bylo úplně. Tak nebylo. Možná, kdyby bylo kilometrový. Jo. No on to bude hrát, to je uvedu. Kačko, myslím, že ti něco přišlo. Díky, já jsem něco přišlo. Ale bál, jak ještě nikdy. Že jsem se bál, To byl výraz, jak to ještě někdo má ustřelit hlavu. Co děláš? tak vole, když se díváš, co tamhle ty pojď bomby, ty vole. Se podívej na opravdu, chodí takhle, vole, už v podstatě. To má Markéta, no tak tam vůbec, že jo. A na baketu, bacha. Jo, přesně takhle to Jo. To je dálek publiku. To už prostě je člověk tak slavný, že vyhrává to na publiku. Už vyhráš tak moc, že to může stejně zahodit. No, že publikum dostane víc. já vám to stýrá. Pak z toho máte, jo, Daniel.